V dnešním videu jsem se rozhodl, že se pokusím zjistit, kdo je lepší v tvorbě miniatury. Jestli jsem to já, nebo různé umělé inteligence. Jako například ChatGPT, Gemini nebo Copilot. No a jestli jsem vyhrál já, nebo umělá inteligence, se dozvíte na konci videa. Takže doporučuji sledovat video až do konce. No a jako první věc, co bych udělal, tak je, že bych si vybral téma, protože bez tématu se dělá miniatura docela složitě, takže vám jdu přečíst téma, podle kterého budu já a umělá inteligence miniaturu dělat. Tak a téma zní následovně. Vytvoř YouTube miniaturu pro video, které má co nejvyšší CTR, neboli klikatelnost. Musí okamžitě vyvolat zvědavost a nutit kliknout. Použij jednoduchý vizuál, jednu hlavní myšlenku a silný emoční moment. A snaž se dát do miniatury minimum textu. Tak jako první na řadě tak je ChatGPT, který dostane přesné zadání, jaké jsem před chvilkou četl, neboli toho. Ještě jsem mu teda dopsal, aby vytvořil rovnou obrázek. Tak a když máme už zprávu hotovou, tak si myslím, že mu ji můžeme odeslat. Tak krása a už nám tady generuje obrázek. Nádhera. Tak trvalo to sotva pár sekund a už máme obrázek hotovej a no je to docela zajímavý, tak obrázek si určitě uložím a uvidíme, jestli tenhle obrázek dokáže vyhrát. Něco mi říká, že ne, ale uvidíme. Tak a druhá na řadě tak je tady Gemini, která dostane úplně stejný úkol jako ChatGPT, neboli tenhle. Takže můžeme znovu odeslat, no a Gemini už pracuje na obrázku. Krása. No sotva jsem to dořekl a Gemini už má obrázek hotový a tohle teda vypadá o něco líp, ale také mi něco říká, že to asi nevyhraje, ale uvidíme. Obrázek si samozřejmě znovu uložím a teďka můžeme jít na Copilota. Tak už tady máme Copilota, který dostane stejné zadání jako ChatGPT a Gemini. Takže dáme generovat, tak a už nám to generuje obrázek. Nádhera. Tak trvalo to opět pár desítek sekund a obrázek už máme znovu hotovej a no tohle už vypadá docela zajímavě, ale no nejsem si úplně jistý, jestli to dokáže vyhrát. Uvidíme teda, jak to dopadne, ale obrázek si samozřejmě uložíme. Ale když už teďka umělé inteligence mají své miniatury hotové, tak jsem teďka na řadě já a jdu svou miniaturu tvořit. No a samozřejmě budu mít stejné téma jako ChatGPT, Gemini nebo Copilot. Takže podle mě může mít rovnou na to. Tak už se tady nacházíme v Canvě a v Canvě taky budu svou miniaturu dělat, protože je to podle mě jeden z nejlepších prostě programů, kde se dá dělat miniatura a tak je zadarmo, což je pro mě hodně důležité. A jako první věc, co bych asi udělal, tak je, že bych semka dal nějaké pozadí, protože to bude hodně důležité. Tak, máme tady naše krásné pozadí, které bych si teda určitě zvětšil. No, udělal jsem v Minecraftu už takové prostě různé, tam bloky jsem naházel, abych to prostě nemusel dělat tady v Canvě, takže jsem si trošku ulehčil práci, ale to vůbec nevadí. No a teďka otázka, jak to chci úplně udělat. Pozadí máme, to je super. Teďka na jaký jistou to uděláme. Měl by to teda okamžitě vyvolat zvědavost a nutit kliknout, takže bych tam dal trošku textu. Sice je v tom zadání napsáno, ať je tam co nejméně textu, ale tak když toho tam trošku dáme, tak to vůbec nevadí, takže tam dáme třeba kam zmizel. Jo, uděláme takovou trošku dokumentární náhledovku a teďka si změníme písmo, dáme tam třeba klidně Montserrat, krása a budeme to potřebovat zvětšit. Takže text určitě zvětšíme a dal bych ho někam sem a určitě bych ho udělal velký. No a bude to chtít tam dát nějakou prostě nějaký outline, nějaké obtažení. Já teda v Canvě zas tak moc nepracuju, takže nevím, jak se to dělá, ale určitě můžeme dát barvu písma, která bude červená a uděláme to takhle, kapslokem celý, krása. No s textem jsem si nakonec nějak pohrál a dokonce se mi podařilo najít i outline, což bylo za mě opravdu super. Tak, text mám jakž takž hotovej, trvalo mi to třeba takových 10 minut, ale myslím si, že to vypadá celkem dobře. No a teďka to bude chtít udělat něco tady s tímhle. Takhle to vypadá podle mě mega dobře, takže ten text můžeme ještě trošku posunout. Tak, text mám posunutý a teďka to bude chtít třeba přidat nějakou šipku, jo. Dejme tomu, že prostě jsem dlouho nevydal video a někoho prostě napadlo udělat dokumentární video, kam prostě jsem zmizel a tak, jo. Asi se to nejspíš nikdy nestane, ale prostě jdem na to udělat miniaturu, takže jdeme pokračovat. Tak, přidal jsem semka teda nějakou tu šipku a teďka by to chtěl teda trošku posunout. Snažím se najít, jak by to mohlo jít. Tady dokonce můžeme změnit trošku i, jak to bude vypadat, no, tak to bych si s tím mohl pohrát, nebo, no, radši to nechám tak, jak to je. A chtěl by to teda trošku změnit úhel, OK. Kdyby ale tak ta změna úhlu mohla být, možná v pozice, a jo, počkej, tady by to mohlo někde být. Jo, tady si můžu pohrát se stupněma, tak dáme třeba úhel 8 stupňů, jo, super, tak dáme třeba minus 20 stupňů, ukaž. No, to vypadá celkem dobře. No, minus 20 vypadá podle mě zatím celkem dobře. Možná by to chtěl úplně posunout
posunu tu moji postavičku, takže to posunu úplně maximálně, co to jde. Takhle to posunu, no to je krása. A ještě trošku posunu ten text. Tak, text i šipku jsem trošku posunul a vypadá to docela dobře. Teďka tomu ale ještě něco chybí. Jo, je tady hrozně jako volného místa, takže to bude chtít něco tam přidat. No nakonec jsem se rozhodl, že do prázdného místa vložím nějaké obrázky mých miniatur. A myslím si, že to vypadalo celkem dobře. No tak mám tady teda nějaké miniatury a no možná by je to chtěl prostě nějak rozmazat, takže já si s tím pokusím ještě trošku pohrát, protože to půjde určitě vylepšit. Akorát by to teda chtěl najít, jak bych tam mohl přidat rozmazání. Počkat, už jsem to našel, úplně omylem jsem to našel. Kámo, hledám tady třeba už 20 minut, ale našel jsem to, tak počkej. To rozmazání to bych dal, nevím, dejme tomu třeba na 33, to by mohlo být podle mě dobrý a teďka to nastavím úplně u všech. No, podle mě to vypadá celkem dobře. Teďka teda ještě trošku posunu a chtělo by to semka dát ještě nějaký úplně obrázek, prostě něco by to semka chtělo dát. Takže když už máme rozmazání hotové, tak bych semka zkusil dát prostě nějaký obrázek, třeba že zhlédnutí jdou dolů a tak, takže to se pokusím najít a zkusím to tam i přidat. Tak, přidáme semka tenhle obrázek a myslím si, že toto miniaturu hodně zlepší. No, tohle tady určitě musí být, takže dáme třeba, nevím, takhle, tak, no a krása. Tak, trošku jsem si tady s ním pohrál, vyzkoušel jsem dokonce kombinaci, trošku takovou prostě, která by nemusela vyjít a vypadá to, kámo, teda mega dobře. Senka bych teda mohl přidat nějakou miniaturu, takže to teda rychle dodělám. Tak, mám tady i tu poslední čtvrtou miniaturu a podle mě tohle vypadá fakt jako mega dobře. Možná to teda ještě trošku zmenším, ukáž, jak to bude vypadat. No za mě to vypadá fakt jako mega dobře a možná by to chtěl dát ještě někam semka něco a jinak podle mě už to bude podle mě dobrý. Vypadá to jako dobře, si myslím, a jen tady prostě tomu chybí něco tady v tomhle volném prostoru, jinak za mě dobrý. Ještě jsem semka teda přidal tento obrázek, který vypadá za mě jako docela dobře a docela se semka hodí, takže si myslím, že ho tady klidně můžu nechat. No a ještě tady mám teda trošku volného prostoru, který je tady. Tady bych to klidně nechal, tady prostě nechat prázdné místo. Jo, myslím si, že se jako nic hrozného nestane. No a semka mě napadlo, že bych mohl dát tady tohle. Akorát to mi semka úplně nesedí kvůli tomuhle černému pozadí, takže to není úplně ono, takže budu muset hledat ještě chvilku něco lepšího. Našel jsem tady teda ještě tady tuhle šipku, která by mohla být celkem dobrá, akorát to teda bude chtít otočit, takže dáme 180 stupňů. Ježiši, tak to vypadá strašně. Tak to vrátím zpátky na nulu. A nevím teda, koho napadlo, že ta šipka bude červená a půjde nahoru. To by mě teda zajímalo, koho to napadlo. No ještě mě napadlo, že by ta šipka mohla být takhle a to by reálně nemuselo vypadat vůbec špatně. Ukáž. Dáme to třeba na 140, proč ne? No to nevypadá vůbec špatně, tak to počkej. No, vyzkoušíme to takhle a to půjde, dáme to třeba na 145, ideální. No ty a to vypadá normálně dobře. Tohle bych tady určitě nechal, protože to vypadá hodně dobře. Máme teda ještě volný místo tady a tam bych určitě něco ještě dal. Akorát je teda otázka, co bych mohl semka dát, možná ještě nějaký text? No, text mám ale tady, to už by tam jako nechtěl nic moc dávat. Tak já zkusím teda trošku popřemýšlet, no a až budu mít vymyšlený, co semka dám, tak se vám opět ozvu. No teďka jsem chvilku přemýšlel a napadlo mě, že tady tuhle šipku, která byla takhle, takže ji prostě posunu někam semka, protože to pak jako vypadá, že jsem se snažil zaplnit co nejvíc místa a nevypadalo to úplně dobře, takže to já úplně nechci. Já to tak možná i udělám, takže změním trošku úhel, třeba na úhel 150 stupňů, no to vypadá podle mě docela dobře. Nechám to takhle, už do toho nebudu nějak hrabat, nebo to ještě pokazím. No, myslím si, že mám hotovo. Trvalo mi to teda docela dlouho, ale tak jako zase ChatGPT, Copilot a Gemini jsou prostě roboti, kteří to mají za 2 minuty hotový. Já jsem člověk, navíc v tomhle jako dělám miniaturu poprvé, takže prostě než jsem něco našel, tak mi to trvá dlouho, takže si myslím, že se to dá prominout. No a takhle vypadá moje finální miniatura a myslím si, že vypadá celkem dobře. Takže takhle nakonec vypadá a myslím si, že se docela dost povedla. No, ale když mám teďka já a umělé inteligence své miniatury hotové, tak je teď na řadě vybrání vítěze. A vítěze nebudu vybírat já, ale budete ho vybírat vy v komentářích. Takže ještě jednou pro zopakování, takhle vypadá miniatura ChatGPT, takhle Gemini, takhle Copilota a takhle vypadá moje miniatura. Takže nezapomeňte napsat do komentářů, která miniatura byla podle vás nejlepší a měla by i vyhrát. A také můžete napsat do komentářů, kolik z 10 dáváte každé miniatuře. No ale my už se teďka nacházíme na konci videjka, takže já budu nesmírně rád, pokud dáte like, odběr a zvoneček a po případě budete i video sdílet, protože mě to neskutečně pomůže a vám to zabere pár sekund. Věřte mi, budu za to opravdu rád. Takže jak jsem říkal, toto je z tohoto videjka vše. Budu se na vás těšit u dalšího videjka, no a zatím čau.